se narodil v roce 1900 a jako sedmé dítě manželů Hulákovým. Před ním bylo šest sester a on byl jako sedmý chlapec. A narodil se v nedělu a říkali o něm, že bude mít šťastný život, nedělní dítě. Bohužel nesplnilo se to. 1. září 1939 tatínek odvedl svou 12letou dceru první den do gymnázia. Před budovou gymnázia, které taky absolvoval, se s ní rozloučil a ona šla do školy. Tatínek šel na radnici tady v této budově, kde pracoval jako důchodní. Jak se sem dostal? On měl maturitu a potom učitelský ústav a první své učitelské místo dostal Debrčnově, ale po roce zjistil, že to pro něho není. A protože se nesmírně kamarádil s panem Lužou, tak potom nastoupil tu na radnici a měl tu funkci důchodního. A zapojil se do obrany národa a spolu s dalším s panem Lužou, ale také s ostatními, kteří pracovali opravdu na to, aby se nám žilo lépe, protože se to nepodařilo. Toho 1. září jako byl odveden gestapem. Maminka zůstala sama s 12letou dcerou, s mojím bratrem, který se narodil po 12 letech a narodil se v 6. měsíci, byl těžce nemocný, díky lékařům brodským, kteří se opravdu zasloužili o to, že přežil. No a já jsem měla tehdy přesně půl roku. Bylo to pro maminku těžké, protože tatínek v roce 30., když se narodil bratr, začal jako přistavovat dům. Řekl, že když jsou tři děti, musíme ho mít větší, takže maminka zůstala s rozestavěným domem a s námi třemi. No a se strašnou nadějí, že se jí tatínek, kterého nesmírně milovala, vrátí. Nevrátil se. Absolvoval několik koncentráků, byl Němcům velice potřebným, protože mluvil perfektně německy, mluvil také dalšími řečmi a potom krásně psal, tak ho využívali a mysleli jsme, že snad se tím pádem vrátí. Jednou ho převezli do Brna, kde měl další soud a tam jsme my jako rodina byli na návštěvě. Já si z toho nic nepamatuji, jenom z vykládání. To byla velké jako tělocvična ten sál. Na jedné straně byl tatínek, na druhé straně toho velkého sálu jsme byli my. Já, že jsem strašně plakala, tatínek na mě volal, nasklil, že ať nemluví, a ta návštěva byla v chvilku. No a potom teda bojovala, nastoupila maminka místo tatínka. Přečkala i návštěvy gestapa, dokonce i moje sestra Jarka, která navštěvovala gymnázium, tak se vedení potom této radnice snažilo ji vyhodit, ale brodští profesoři, protože tatínka dobře znali celou naši rodinu, dělali všecko možné, že se na tom gymnáziu udržela, pak začala studovat medicínu, kterou také dokončila. Maminka měla strašně těžký život, opravdu hrozně těžký. Starala se o nás tři, ale byla statečná, byla pracovitá. Měli jsme zahradu, kde začala pěstovat zeleninu, tu se prodávala, byla pěstovala králíky, chovala slepice, takže jsme za pomoci rodiny a i některých hodných broďanů, vzpomněla bych třeba pana Součka, který jako nám hodně pomohl, tak jsme to nějak přežili. Maminka nás nechala všechny tři studovat, přestože teda jí to stálo strašlivé moc námahy, ale sestra se stala lékařkou, tak
to tím tatínkovi chtěla dokázat, že jde v jeho šlép, jejího vzdělání nás. Bratr vystudoval průmyslovou školu, byl však pořád slabý, nemocný, potom brzy zemřel. A já jsem se stala tím nejkrásnějším povoláním učitelkou. Když jsem začala vydělávat, tak jsem mamince říkala, mami, teď ti to budeme vynahrazovat všichni tři, ty se teď budeš mít strašně dobře. Seděli jsme večer doma, maminka pořád vzpomínala na tatínka a já jsem ji našla druhý den, 13. ledna, mrtvou. Ona mě ten večer řekla, já už jsem splněna všecko, já už bych šla za tatínkem, kterému tedy byla věrná celý život a kterého milovala do posledního dechu. Tak jsme tedy tu válku přečkali. Mamince jsme to bohužel nemohli už vynahradit. Ale zase jsem šla do šlepy jejich tatínka, snažila jsem se pomáhat, kde jsem mohla, měla jsem různé funkce a opravdu jsem byla zapálená pomoci republice, takže jsme si myslím, tak na tatínka vzpomínám jenom tak ve vzpomínkách. Lidé, kteří žili tam naproti muzea, v tom starém zámku, tam bylo takové bydliště pro ty nejchudobnější lidi. Ti mě zpočátku, když mě viděli, vždycky objímali, vyběhli ze svých jednopokojových bytečků a děkovali mě, že tatínek k ním byl strašně hodný, že se sociálně o ně velice staral a chtěli nám tak nějak pomoct, chtěli to nějak nahradit, nemohli, ale tím, že tu naši rodinu měli tak hrozně rádi a nás vždycky s takovým úsměvem objímali děti, takže to nám bylo také pěkně, to jsem vždycky o tom tatínkovi slyšela moc krásného. Takže jsme tu válku přečkali tak, jak byla.